Takže BA Nymburk prohrává proti NH Ostrava 29-104. Poprosím Denise o zhodnocení zápasu. Bylo lepší, ale myslím si, že jsme hráli. Dobře, děkuji. A teďka bych poprosil o zhodnocení týmového výkonu Vojtu. Dobře, děkuji. A ještě se zeptám trenéra, co zlepšit do dalších zápasů? Určitě bojovnost a nasazení rychlosti, protože náš soupeř to vlastně dal úplně rychlejší, jak to vidí. Zápasy jsme předvedli nějaký dobrý jedný prvky, který jsme chtěli pokračovat v dalších zápasech. Říkám, je to jenom o tým bojovnosti a nasazení. Dobře, díky moc. Takže NH Ostrava poráží BA Nymburk 104-29. Poprosím Teodora o zhodnocení. Ale já si myslím, že tenhle zápas byl lepší než ten první. A myslím si, že jsme dobře bránili a myslím, že bylo fajn. Dobře, děkuji. A Tomáše taky poprosím o zhodnocení týmového výkonu. Dobře, děkuji. Zeptám se ještě trenéra, jak jste spokojený s druhou výhrou? Myslím, že všechno bylo tady řečené. Musím teda jako říct klukům, že opravdu velice výborný a i slovní projev, takže já budu můžu být jedině spokojený. Dobře, díky. No, jo.